Poradce, policejní rádce pro bezpečný život. Obecně platí, že pro vznik odpovědnosti za trestný čin musí mít pachatel v době jeho spáchání alespoň 15 let. To by mohlo navodit dojem, že když se osoba mladší 15 let dopustí protiprávního jednání, nemá to pro ní žádné následky a takové jednání se nebude nijak řešit. Opak je však pravdou. Jak se může osoba mladší 15 let dopustit protiprávního jednání se znaky trestného činu? Jaké může mít tento čin pro tuto osobu následky? To si ukážeme na smyšleném příběhu Filipa a Ondry, kdy jakákoliv podobnost s realitou je čistě náhodná. Filip a Ondra mají oba 14 let a chodí do osmé třídy stejné základní školy. I když se jejich rodiče trochu znají a jejich tátové dokonce pracují ve stejné firmě, oni dva se spolu nikdy moc nebavili. Filip si myslí, že Ondra je šprt a se šprty on se přece nebaví. Ondra zase považuje Filipa za náfuku, který se pořád jen předvádí. Asi před dvěma měsíci se Filip začal bavit s partou problémových kluků. Někteří z nich byli o pár let starší a Filip mezi ně chtěl zapadnout. Kluci se nejradši bavili tím, že provokovali ostatní, zesměšňovali je nebo vyvolávali rvačky, což si často i nahrávali na své mobilní telefony. Filip se ze začátku sám moc nezapojoval, protože se bál, aby neměl nějaké problémy. Kamarád Pavel mu ale řekl, že se přece nemá čeho bát, protože mu ještě nebylo 15 let. Může si dělat, co chce a nebude to mít žádné větší následky. V nejhorším případě dostane zaracha od rodičů. To Filipa uklidnilo, protože Pavel byl pro něj borec, který se v takových věcech vyzná. Moc chtěl patřit do party a tak už přemýšlel, co by komu provedl. Za cíl si vybral právě Ondru ze školy. Začal si ho stále častěji dobírat urážel ho a zesměšňoval před ostatními spolužáky. Taky mu dělal různé naschvály. Jednou, když Ondra seděl po matice na svém místě, tak se Filip rozhodl ho trochu osvěžit. A ze zadu mu za triko vylil vodu ze své petky, až měl Ondra mokré nejen triko, ale i kalhoty. Celé to na mobil natáčel Filipův kamarád Petr z deváté třídy, další člen party, který odpoledne vložil video na sociální sítě a pod anonymním jménem poslal odkazy několika Ondrovým spolužákům. Když přišel Ondra další den do školy, všichni jeho spolužáci se mu smáli, ale on nevěděl proč. Když mu potom Filip video ukázal, byl Ondra hrozně naštvaný, ale zároveň i smutný. Nevěděl, co má dělat, komu se svěřit, jak reagovat. Takovému chování se říká kyberšikana. Když Filip Ondrovi zrovna nepolíval triko vodou, tak mu bral svačinu a někdy mu ji i snědl. Házel po Ondrovi ve školní jídelně zbytky jídla. O přestávkách na chodbě do něj schválně vrážel a ve třídě se bavil tím, že mu v nestřežených chvílích schovával věci. I když toto nejsou tak závažná jednání, aby už šlo o trestné činy, i tak jde o škodlivé a rizikové chování, které také nelze jen tak přejít. Jednou, když Filip Ondrovi nastavil nohu, o kterou zakopl a spadl, viděla to jeho třídní učitelka a odvedla je do kabinetu. Protože to nebyla první věc, kterou s Filipem ohledně jeho špatného chování řešila, řekla mu, že jestli ještě jednou udělá něco podobného, může dostat důdku nebo sníženou známku schování a vše se bude řešit i s jeho rodiči a s výchovným poradcem. Ondrovi poté o samotě řekla, že pokud mu Filip nebo někdo jiný bude dále dělat na schvály nebo ho jinak šikanovat, ať se nebojí obrátit na ní nebo na jiného učitele, kterému důvěřuje a že by se měl svěřit i rodičům. Filipa však domluva třídní učitelky odradila jen na chvíli a počase chtěl udělat něco zajímavějšího než obyčejné pošťuchování na chodbě. Chtěl nějakou trofej, se kterou se může v partě pochlubit. Už nějakou dobu se mu líbila Ondrova kšiltovka s podpisem slavného hokejového hráče. Jednou Filip přišel ke školnímu bufetu, kde si jako vždycky všichni mačkali a předbíhali. A všiml si, že tam stojí zády k němu i Ondra a kšiltovku má jako obvykle připnutou suchým zipem opoutko na boku kalhot. Filip se rozhlédl a když si myslel, že se nikdo nedívá a díky hluku ho ani nikdo neuslyší, opatrně suchý zip odlepil vyvlékl kšiltovku z oka a rychle ji schoval pod mikinu. Říkal si, že je to jen kus oblečení a vlastně o nic nejde. Omyl. Kdo vezme věc, ať jakékoliv hodnoty, kterou měl někdo jiný na sobě nebo při sobě, dopouští se trestného činu krádeže. Když Filip později obdivoval svou kořist, všimla si ho barča. Ta hned poznala, že je kšiltovka Ondrova, protože zrovna nedávno se ve třídě chlubil, že mu ji podepsal jeho oblíbený hokejista. Když Barča řekla Filipovi, aby k šiltovku Ondrovi vrátil, chytil Filip za tričko, přitáhl si ji k sobě a pohrozil jí, ať se ani neopováží někomu říct, že jí má on. Jinak uvidí. A hrozil jí přitom zatnutou pěstí. Barča, která byla o hlavu menší, se ze strachu rozbrečela. Vysmekla se mu a utekla. Vyhrožovat jinému násilím, aby něco udělal nebo naopak neudělal, je trestný čin vydírání. Druhý den se Filip s Ondrou potkali na opuštěné školní chodbě. Ondra se neudržel a řekl Filipovi, že bez tak mu tu kšiltovku vzal on, protože se o ní párkrát podezřele zajímal. Filip si pomyslel, že musí Ondru trochu postrašit, aby si tolik nedovoloval. Využil toho, že na chodbě nikdo není, chytil Ondru, přimáčkl ho ke zdi a nasupeně mu řekl, že to teda přehnal takhle ho obvinovat. A jestli ho potká venku mimo školu, tak mu rozmátí ksicht že ho ani vlastní máma nepozná. Ondra z toho byl úplně vyděšený a bál se to i komukoliv říct. Věděl o partě povedených Filipových kamarádů a nechtěl, aby mu Filip nebo někdo jiný z jejich party opravdu ublížil. Takové jednání by se dalo považovat za trestný čin nebezpečného vyhrožování. Jednoho dne si Filip s Pavlem krátili čas sprejováním zdi místní restaurace, čímž Pavel s ohledem na svůj věk mimochodem páchal trestný čin poškození cizí věci. Najednou si všimli Ondry, který jel na kole. Rozhodli se situace využít. Zastavili ho kousek od malého náměstí v místě, kde se zrovna nikdo další nepohyboval. Začali mu hlasitě nadávat, uráželi ho a drželi mu kolo, aby nemohl odjet. Pak do něj ale začali různě strkat a Filip ho dvakrát silně udezil do ramene, z čehož měl Ondra pořádnou mudřinu. Ondrovi se nakonec podařilo kolo jim vytrhnout. Naskočil na něj a chtěl jet směrem k náměstí, kde se pohybovali lidé. Pomyslel si, že tam si na něj kluci nedovolí. Filip se za Ondrou rozběhl a stačil do něj ještě prudce strčit. Ondra kvůli tomu spadl z kola na obrubník tak nešikovně, že si přitom zlomil zápěstí, až to hlasitě křuplo. Léčení takto zraněné ruky potrvá určitě dlouho. Pokud by měl Filip 15 let, dopustil by se trestného činu ublížení na zdraví. Protože se celý incident odehrál na dohled náměstí, tudíž na místě veřejnosti přístupném, po kterém zrovna procházelo několik lidí, jednalo by se obecně zároveň o trestný čin výtržnictví. V tu chvíli náměstím projížděla policejní hlídka. A když si policisté všimli na zemi ležícího Ondry křičícího bolestí, jeli hned zjistit, co se děje. Filip s Pavlem se lekli a začali utíkat. Pavel, který byl starší a měl větší náskok, sice utekl, ale Filipa jeden z policistů dohnal. I v tuhle chvíli se Filip uklidňoval, že se mu nic nemůže stát a žádné následky mu nehrozí, protože mu ještě nebylo patnáct let. Jak moc se mýlil, zjistil až příliš pozdě. Celou věc řešila policie České republiky. Samozřejmě se ovšem hned dozvěděli také rodiče Filipa, tedy jeho zákonní zástupci, ale nejen oni. I Ondrovi rodiče byli do incidentu vtažení. Kvůli této věci vztah mezi rodiči obou chlapců velmi ochladl. Od té doby se už ani nepozdravili a nikdy se to mezi nimi úplně neurovnalo. O situaci se také začal zajímat orgán sociálně právní ochrany dětí, také známý pod svou zkratkou Ospot, lidově řečeno, sociálka. Postupně vyšly najevo také ostatní Filipovi prohřešky. Dokonce i Barča, které vyhrožoval, sebrala odvahu a svěřila se Ondrovi, že jeho kšeltovku má Filip a proč se bála to říct dřív. A ani Pavel, který původně utekl policistům, nakonec neunikl trestu za své jednání. Ondrovi, který byl obětí většiny Filipových závažných protiprávných jednání, se konečně ulevilo, protože se se vším svěřil. Jelikož je Ondra osobou mladší 18 let, patří mezi tzv. zvlášť zranitelné oběti trestných činů. To znamená, že kromě práv, která mají všechny osoby, kterým bylo nějakým způsobem ublíženo, má navíc některá další. Například právo na bezplatnou odbornou pomoc, ale také na zvláštní postup při výslechu. Obecně ke zvlášť zranitelné oběti musí být přistupováno obzvláště citlivě a ohleduplně. A to v Ondrově případě s ohledem na jeho nízký věk. Protože se nejednalo o drobnosti, ale často o škodlivá protiprávní jednání, která naplnila znaky skutkové podstaty uvedených trestných činů, došlo všechno až k soudu, přesněji k takzvanému soudu pro mládež. Soudkyně Filipovi vysvětlila, že za jednání, kterých se dopustil, sice není do 15 let trestně odpovědný a nespáchal proto trestné činy, ale tato jeho jednání se označují jako činy jinak trestné a rozhodně mu neprojdou bez následků. Naopak mu za ně mohou být uložena různá opatření. Filip, který si konečně uvědomil závažnost situace, si hned poté na internetu zjistil, že soud pro mládež může dítěti mladšímu 15 let, tedy i jemu, Uložit výchovnou povinnost nebo omezení, v jeho případě například, aby pomohl vymalovat posprajovanou zeď, a tím napravil, co způsobil, nebo aby se nestýkal s osobami, které na něj měly špatný vliv. Dále mu však může uložit také napomenutí s výstrahou, ale i zařazení do výchovného programu či dohled probačního úředníka, který by kontroloval jeho nápravu. Pokud by se dopustil opravdu závažného činu jinak trestného, pak by mu hrozilo uložení ochranné výchovy. A v případě, kdyby spáchal čin jinak trestný, například pod vlivem návykové látky, třeba alkoholu, mohlo by mu být uloženo také ochranné léčení. Takhle si tedy chování bez následků nepředstavoval, pomyslel si Filip. A to všechno jen proto, že chtěl být členem party.